No. Tahej, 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 tahej! To jsem si mál, že si urazí prdel, ty teďka. Tak tady, když to uděláte propagající, tak to bude super. Tak je v pohodě, no. Narovnal se, pustil to, zatáh. Pozdě trochu, ale dobrý, zatáh. Já už to jde do hangáru. Jo. Když to bude tak, tak je to super. Tak to musí být i pár dubka, jasno? Ale cítil jsi to? Bude. Cítil jsi to? Neposral jsem se. Teďka pustil Ale jsi? strašně to maže k zemi, člověče. No a z toho se nesmíš podívat. A pak zatáhneš na sáčky, je to dobrý. O trošku dřív to chtělo, aby Já tě to vím, vyneslo, ale to najdeš, jo? No. Viděl, že ti to Jo. letíš z zemi, pak zabereš a už si Viděl jsem, jak jsem tě ty odstrčil si jako kolem. odstrčil No, a pak ses posral, ty vole, pak No, jsi tam vymet kouli jak svině. 5 vteřin, vole. Já jsem myslel, že budu padat po tobě, no dobrý, ale vymec to, ty vole. Kilometr neblbní, stačilo. Jo, dobrý to bylo. Bude video. Ale já jsem po tebe žuchnul, ty vole, takhle. A chtěl jsem padat takovou chvíli na zádech, ne? A ty se se mnou nesral, názdar, vole, poslal jsi mě do hajzlu, ty vole. Hned. Co vám to kluci? Ty vole. Šel Vít a takhle u kolena, já jsem postrčil mu koleno, aby... Výš byl trošku Normálně. ne? Normálně zahodil, Ale vole, dobrý mě. to bylo, ne? Jsme skočili spolu, viď? No. A jen tak jako, já jsem takhle pod něj, vole, takhle jsem seděl v tom, vole, byli jsme natěsno a takhle mě odstrčil, kurva, pak to vymet, vole, a dobrý. Jak jsem tě odstrčil, tak jsem to vymet. No, teď jo. A ty se Já jsem ty se nebojíš, vole, otvírání, vole, se No. 120. Já tam takhle v poloze, on tam Jako sedá zatím takhle to metr přede mnou. Chodí, vole, no. A tobě to vadí. Zatím to chodí. No tak co? No jo, tak víš co, musím si pomalu zvykat. Dlouho jste se neviděli. Počkej, já to musím na to kouknout, Hlavně, že ty. jste se potkali, vole. Jo. Super kurva. Ale velký plochy to stejně na straně. No a teď to, A i to přistání zvyhodnotil, do 20 metrů hodiněnky na Zkoušel jsem to vidět, to tvoje, jo, dobrý. Že? Jsem jako na střih, dobrý, No. lepší. jako přiblížení a je to, Já ani nebudu dělat takového nic. To se rozrychlím, pak se poseru. no to je o tom, že jako je to čitelnější. To pustím a on, no to strašně připadá, že pak se jako zemi, ale to mi zdálo asi, ne? Uděláš tu, Jak tak letěl jsem tak hodně? Takže bylo skoro bez větří v tu chvíli. Takže jsem